chtěla bych slovo teď Jirkovi Nedělovi, který vám nejvíce přišel k té srdci Aport animace. Děkuju. Aport animace, na rozdíl od sekcí, které představovali kolegové, je taková, je zkrátka takovou konstantou, takový poměrně neměnou platformu, kde se shromažďují, ono by se chtělo říct, zbytkové materiály, ale takovým samozřejmě není. Je to sekce, která je tak nějak všeobecně přístupná, která združuje projekty, animace, záležitosti, které jsou natolik unikátní, že je nejde združit do jiných sekcí. A zároveň je to taková směsice, která má být právě práva pokrývat různé věkové nebo široké věkové rozpětí návštěvníků PAFu, kteří už, jak samozřejmě stárneme, tak různě mají děti, sami stárnou, zajímají se o rodinné projekty a tak dále. Takže zároveň je tato sekce Aport animace takovou baštou těch klasických, v dobrém slova smyslu, animovaných filmů a takovým připomenutím, že ve svých počátcích PAF o tady těchto klasických animovaných filmech byl, což samozřejmě je minulostí a je to záležitost, která se potřebuje tak nějak vyvíjet. Takže Aport animace je taková poslední výzva klasických animací a z těch bych chtěl z kraje upozornit na celovečerní animovaný film norského režiséra Iva Katrína. Ten film se jmenuje Velká cena plochého vršku. Je to loutkový tradiční animovaný film, který je dokonce dodnes nejnavštěvovanějším norským snímkem pro celou rodinu. Pro ty nejmenší návštěvníky PAFu pak máme připravenou sekci nazvanou Animáčky, což je kolekce krátkých filmů vytvořených mladými tvůrci, studenty Univerzity Tomáše Bati ve Zlíně. No a co je také důležité pro Aport animaci, tak je to platforma, která poskytuje takovou formu dialogu se spřátelenými organizacemi, což jsou především festivaly podobné vražení, festivaly zaměřené na animovaný film ze zemí Vyšegrádské čtyřky, které máme v letošním roce zastoupeny formou prezentací slovenských časopisů, jednak Homo Felix, jednak Kinečko a lidé stojící za těmito projekty, za těmito časopisy, také připraví pásmo krátkých filmů. Z jiných zpřátelených organizací je to potom brněnský festival amatérského filmu Brněnská 16, který pořádá mimo jiné dramaturg Miloš Henkry, který také vytvořil kolekci krátkých animovaných filmů. No a potom nemůžu nezmínit našeho spolupracovníka, rovněž brněnského teoretika a taktéž animátora Pavla Ryšku, který připravil přednášku a pásmo projekcí méně známého, ale neméně významného českého emigrujícího, tedy tvůrce Svatopluka Pitry. A v neposlední řadě je třeba zmínit dva bloky hudebních publicistů Karla Veselého a Pavla Klusáka, kteří naopak představí takovéto nejžhavější, nejsoučasnější ovoce z současného animovaného filmu ve formě u Pavla Klusáka to bude ve formě videoklipů, představí blok současných animovaných videoklipů a na něj naváže Karel Veselý s pásmem, s přednáškou o fenoménu robotů v Japonsku a o tom, jak se odráží mimo jiné v animovaných filmech. Takže je toho samozřejmě mnohem víc, ale